Tak super, Pavle, díky. Jo, tady hlavně napravo jsou děti. Tak jo, tak ještě než pozvu dnešního našeho kazatele Pavla Macha, tak bych přečetl text ke kázání. A ten text je zapsán v Evangeliu apoštola Jana v 15. kapitole a je to prvních 9 veršů. Evangelium Jana 15, 1 až 9. Já jsem pravý vinný kmen a můj otec je vinař. Každou mou ratolest, která nenese ovoce, odřezává a každou, která nese ovoce, čistí, aby nesla hojnější ovoce. Vy jste již čisti pro slovo, které jsem vám mluvil. Zůstaňte ve mně a já ve vás. Jako ratolest nemůže nést ovoce sama od sebe, nezůstane-li při kmeni, tak ani vy nezůstanete-li ve mně. Já jsem vinný kmen, vy jste ratolesti. Kdo zůstává ve mně a já v něm, ten nese hojné ovoce, neboť beze mne nemůžete činit nic. Kdo nezůstane ve mně, bude vyvržen ven jako ratolest a uschne. Pak ji seberou, hodí do ohně a spálí. Zůstanete-li ve mně a zůstanou-li má slova ve vás, proste, oč chcete, a stane se vám. Tím bude oslaven můj otec, když ponesete hojné ovoce a budete mými učedníky. Jako si otec zamiloval mne, tak jsem si já zamiloval vás. Zůstaňte v mé lásce. Tak krásný den. Je to zvláštní tady před vámi stát. S kázáním, s něčím, s kůží, kterou ne člověk natrh, když ještě v publiku je Pavel Plchot i Vojta Furák, oba naši kazatelé. Už a já nekazat... a já nekazatel, který koktá, který má divný hlas, tak tady před váma stojí a přináší něco, o čem přemýšlí nějakou delší dobu. Tohle to asi můžu dát pryč. No, naposledy jsem tady před váma stál 12. července 2015, takže je to 5 let a asi teda dalších 5 let mě neuslyšíte a možná, že je to dobře. A nebo budu mít víc času a budu se věnovat něčemu, co asi nebude tak moc dobrý. Ale samozřejmě bych dal radši přednost lepším řečníkům, než jsem já. Když jsem přemýšlel, o čem bych promluvil, tak mě napadaly různý témata a vždycky to téma bylo tak složitý, že bych musel nastudovat několik knih, že bych z toho udělal nějaký rešerše ta příprava by mě trvala třeba půl roku, což tohle to teda 5 let, ale a nejde to tak dobrý. Ale to jsem odsouval, takže to spíš jsem měl takový zájem, že bych promluvil o něčem, čemu rozumím, nebo aspoň částečně rozumím, nebo o něčem něco vím. Tak první, co dělám, tak jsou bazény, tak o bazénech, tam jsem v Bibli moc poznámek nenašel, tak to vám říkat nemůžu, něco o chloramínech a o něčem, co vás ani nezajímá. A druhá věc je, že teda máme kancelář na Jižní Moravě v Mohodoníně a já skoro každý týden jezdím na 2 dny do Hodonína, do kanceláře a přespávám v Mikulčicích. Mikulčice to je vesnice, kde vlastně působili Cyril a Metoděj, kde centrum Staré Moravy a kde se pěstuje víno. A když už mluvíme o víně, tak to už v Biblii je několikrát zmíněný. Já mám v hlavě, ale to
to bych vás nechtěl balamutit, že o víně asi 140 textů v Bibli. A teďka nevím, jestli je to i s vinohradama nebo bez vinohradu, a vinohrady jsou ještě zvlášť. Ale to víno je zajímavý, protože o něm se toho dá říct víc a dá se lecos přirovnat k tomu, co a jak. Takže rád bych promluvil o víně. Nemá to být to, že by někoho nabádám, kdo víno nikdy nepil, kdo nikdy neochutnal, komu víno nechutná, abyste začali pít víno. Ne, naopak, jako je to Bible v tom mluví úplně jasně. Víno je boží dar, ale opilství je něco, co by mezi křesťany patřit nemělo. Na začátku úplně ten první zmínka o víně je asi tehdy, když Noé přirazil k té hoře Ararat, tak tam je napsáno, že vysadil první vinici a Noé, když ji teda vysadil, tak se opil a ve stanu jeho syn, prostřední Chám, našel nahatýho a byla z toho aféra, takže Noé takhle zapůsobil špatným příkladem. Takže tohle to předtím teda varuju a nechci někoho nabádat k tomu, aby pil víno. Písmo důrazně ukazuje na to, že nadměrné používání vína a alkoholických nápojů vůbec by se nemělo mělo by se jim zdaleka vyhýbat ti, kteří mají v rámci daného společenství nějakou vedoucí roli, aby nebyli kamenem úrazu. A to platí pro každého z nás, protože každý máme být ostatním lidem svědectvím o Kristu. Takže Starý zákon popisuje, jakým způsobem byly vinice zakládány. Bylo to tak, že když se vybralo místo pro vinici, tak se sebrali kameny, udělali se tam nějaký zítky z těch kamenů, vysadila se vinice, u té vinice většinou nějaký živej plot, aby se tam moc nemohlo, i když starozákonní doba dovolovala pocestným, aby přišli a vzali si hrozny vína pro svoji vlastní potřebu. Nesměli z vinice nic odnášet, ale mohli si vínem najíst nebo osvěžit, napít jako hroznama. Violka tady měla taky nějaký hrozný provoz svěžení, takže jestli je má, tak si může dát jeden hrozínek. A on už tady není, ale vinice vyžadovala mnoho sil a námahy. A ten, kdo způsobil nějakou škodu na vinici, tak ji musel nahradit ze svých prostředků. Na práci se najímali dělníci, na vinicích se stavěly lisy, to byly kamenné nádoby, do kterých většinou jeden nebo dva dělníci stoupili a šlapali ty hrozny, ta šťáva z toho vytejkala. A někde na vinici, někde na kopci blízko té vinice se postavila strážní věž, to je takový známý výraz, tak tohle to všecko s vinicí souviselo. Zajímavé je taky to, že ti, kteří zakládali nově vinice, tak nemuseli na vojenskou službu, protože 4 roky po vysazení vinice se víno netrhalo, nekupovalo. Já ten můj osobní příklad je, že mám jednu hlavu a 2 roky mě nerodí a uvidíme, jestli za 4 roky nebo za ty 2 roky další, jestli něco bude mít nebo ne. Ani nevím, jestli je to bílá odrůda nebo červená odrůda. Tak a teďka k tomu textu Jan 15, 1 až 5, co tady čet Petr. Tak první důležitá věc, která tam je, je to já jsem.
už asi před 30 lety, teďka koukám, kdo tady bude pamětník, tak v dorostu před 30 lety na dorostovém táboře byly programy, které začínaly slovy já jsem. Bylo to o tom, že Pán Ježíš nám říká něco, co je pro nás asi hodně důležitý. Takže byly programy já jsem. Já jsem cesta, pravda i život. Já jsem světlo světa. Já jsem dobrý pastýř. To jsou strašně zajímavé témata. A tady v tomhle tématu je já jsem kmen vinný. Já jsem ušlechtilá réva. Můj otec je vinař. A vy jste ratolesti. To, že Ježíš říká já jsem, tak nám říká, co je, a že se na něj můžeme stoprocentně spolehnout na to, že on je, byl a bude. V tomhletom případě nám v podobenství Ježíš ukazuje na to, že on je jediný prostředník mezi náma a Pánem Bohem. On nás spojuje s Bohem svou prolitou krví. A v nějakém textu jsem se dozvěděl, že by tohle to mohlo mít přímý kontakt s tím, jak Hospodin vysílal izraelský národ, což je ve starozákonním textu třeba Exodus 6:6. Proto řekni synům Izraele, já jsem Hospodin, vyvedu vás z egyptských robot, vysvobodím vás z jejich otroctví a vykoupím vás vztaženou paží a velikými soudy. Takže v celém tom podobenství je Bůh Otec označen jako vinař, Ježíš jako kmen a my jako ratolesti. To jsou ty pruty, které potom vyrůstají z toho kmene. Odborně se na Moravě se tomu říká tažně. Jak to tedy chodí na vinici dnes? Může nám to ještě něco ukázat, jak nás Bůh miluje? Je to aktuální? Je ještě práce na vinici taková dřina? Jsou odrůdy vína, o které se nemusíme starat, nebo se musíme starat o celou tu vinici? Je to bezstarostná záležitost, nebo je to o tom, že ten vinař musí bdít? A celý to přirovnání, celý to podobenství je ještě aktuální? Takže něco o tomhletom. Takže skoro každý týden trávím na té Moravě v těch Mikulčicích 2 dny a přespáváme v penzionu. Je to vinařství a ten majitel toho, nebo jeden z majitelů, oni jsou 3, tak jeden z majitelů je člověk, který ho už známe 10 let a chová se k nám velice kamarádsky. Je to člověk, který si s náma povídá, který nám vysvětluje problémy, který jsou na vinici. Je to člověk, je to takový mohutný velký člověk, který, když se ho ptáme, tak jaká bude ta letošní úroda, tak on říká, musíme k tomu přistupovat s pokorou, nevíme, co se všecko může stát, může přijít nějaký krupobytí, na jaře můžou přijít mrazy, byly 2x v poslední době, můžou přijít povodně, může přijít cokoliv, musíme k tomu přistupovat s pokorou, musíme věřit, že to všecko bude dobře. Je zajímavé, že tyhle ty Mikulčice a ta oblast toho Slovácka je katolický kraj, kde ty lidi k té katolické víře mají velice blízko a že jsou velice pokorní a příjemní k rozhovorům. Takže tohleto vinařství, do kterého jezdíme, tak vyrobí tak 40 000 lahví za rok. Je to taková průměrná hodnota, jsou vinařství, které vyrábějí mnohem víc a mnoho vinařů vyrobí jenom pár lahví. Takže tohleto vinařství se stará o to, aby réva byla zdravá, aby hrozny dozrály do požadované sladkosti. A v tom vinařství se o to vinařství starají 3 lidi. Tchán toho našeho kamaráda, to je člověk, který už mu je přes 70 let a který se stará o vinice. Je to takový ten
otec, který má na starosti postřiky, který má na starosti ošetřování těch vinic. A teď, když jsme tam jezdili, tak ráno jsme vstali a jeli na stavbu, o kterou se staráme. A on už s manželkou byl u těch keřů a zaštípával a čistil keře. Od rána, večer jsme tam přijeli, byl tam znova a celou dobu. Potom jeho syn, což je zeť toho našeho švagr našeho kamaráda, tak ten se stará o výrobu vína. Jeho auto tam stojí u toho vinohradu nebo u toho sklepa skoro pořád a vždycky vymýšlí něco, co s tím vínem udělat, aby bylo dobrý, aby bylo pitelný. A tenhle ten náš kamarád, ten se stará o propagaci, prodej, takže ráno vyjíždí v 5 s vínem do Prahy, projede Prahu, Chomutov a zase se večer vrací a má v autě spacák a když už nemůže, tak si lehne do auta ve spacáku a přijede. Je to zkrátka práce, která je delší než 8 hodin denně a leckdy lidi pracují i 18-19 hodin denně. A když se podíváme na to, jak to na té vinici chodí, tak možná pochopíme, jakou starost má pán vinice, aby vyrostlo na výhoncích dobré ovoce, a tedy abychom my nesli dobré ovoce. Jaká je práce na vinici? Tak dá se to rozdělit podle ročního období a první období je zima. V zimě se všecko musí připravit na jaro a na léto. Musí se opravit sloupky, musí se natáhnout vedení mezi sloupkama, většinou mezi sloupkama jsou tři dráty natažený a ty řádky jsou dlouhý třeba 200-300 metrů. A na keřích se provádějí takzvané zimní práce. Po podzimní sklizni a opadání listů má vinný kmen mnoho výhonků. Aby víno bylo dobré, aby dozrálo do patřičné sladkosti, tak se připravuje to, že na tom kmeni zůstávají jenom dva tažně. Musí se vybrat ty nejlepší, ty, které mají největší potenciál k tomu, aby připravili největší víno. Takže ten pán vinice, ten člověk musí každý ten kmen obhlídnout, kouknout na to, jak to vypadá a všechno ostatní zastříhat. Ostříhat suchý větvičky, ostříhat větvičky, které jsou krátké, nechají se tam dva dlouhý tažně. A u některých odrůd, jako je rulanské šedé nebo tramín červený, takový ty vína, který toho potřebují víc, tak se tam nechává dokonce jenom jeden tažeň. Takže je kmen, který je 90 cm vysoký, třeba 7 cm v průměru a z toho vyrůstá jenom jeden tažeň, jeden ten nejperspektivnější prut, který potom dá to krásné víno. Teď jsem se ztratil a děti nekřičely, tak si musím najít. Starší vinná réva má kořeny hluboko několik desítek metrů, takže tam je ten kořen je stabilní v teplotě a tlačí do větviček množiviny a enzymů. Po zastříhání se z ran začne tvořit míza. Poté, co zůstane ten výhonek, tak se ještě musí navázat k tomu drátu, který je tam připravený. Takže ještě se přidrátuje dál, aby byl většinou ve vodorovém směru, aby z toho mohly ty výhonky další vyrůstat. A ta réva, která se takhle připravuje, tak jí to
tak se dá říct, že jí to bolí, že to není úplně pro ní příjemný, že to je něco, kdy je ohýbána a zraňována a to je přesně jako s námi. Já jsem si to napsal až tady ten verš, takže ani pořádně nevím, kde je, možná, že vy budete vědět. Koho Pán Bůh miluje, toho přísně vychovává a trestá každého, koho přijímá za syny. To je asi to, co jsem chtěl tímhletím říct, že Pán Bůh nás má tak rád a vychovává nás k tomu, aby jsme dali to nejlepší ovoce a že to není bezbolestný, že nás to často bolí, že nás to ohýbá a je to tak, že pokud jsme napojeni na vinný kmen, tedy na Krista, tak ten nás plní životárnou mízou, péčí, která nám rány zahojí a dá nám zrůst a nést sladké ovoce. Ale v textu je také varování proti svéhlavosti. Nemyslete si, že můžeme uniknout výchově anebo nést dobré ovoce bez Krista. Pokud réva bude bez zimních prací, tak bude vlastně bez údržby. Na začátku bude plodů hodně, ale ty hrozny nedostanou tu zralost. Abyste vyrobili víno, tak potřebujete, aby ty hrozny byly dlouho na keři, aby z té země získali ty živiny, aby byly vonavý, aby každá ta odrůda má něco svýho zvláštního, aby to dostalo ten svůj nádech, abyste si k tomu vínu, konečnému produktu mohli přičichnout a cítili jste z něj. Teď nevím, když jsme měli Chardonnay 2017, tak z něj krásně voněly banány. Tak mít tu chuť, tu vůni a tu chuť toho vína, tak potřebujete opravdu, aby se o tu vinici někdo staral. Přitom, když se o ní starat nikdo nebude, tak zpočátku ty hrozny vyrostou, ale nedozrajou. A vlastně ty hrozny potom můžete jíst, k jídlu nebudou špatný. To ze začátku určitě ne, protože budou mírně nakyslí a možná, že vám to bude i chutnat. Ale postupně ta vinice, jak bude mít ty malý větívky, tak se pod tou úrodou zlomí a to ovoce nebude vůbec k ničemu. Takže postupně tu z té vinice nebude vůbec nic. Možná potom z těch hroznů uděláte vinnou kyselku, což se na té Moravě taky dělá z těch hroznů, který se ostříhají dřív, z těch nedozrálých hroznů a můžete to používat místo octa. Abychom nesli dobré ovoce, tak musíme být přímo navázány na ten vinný kmen, na Krista, který dává ty živiny, to, aby jsme mohli žít a dávat dobré ovoce. Když přistoupíme k jaru, tak na jaře je tedy všechno připraveno. Já jsem měl tchána, to byl ekonom, a ten říkal takovou větu: co se nerozvíjí, to umírá. Takže někteří vinaři rozvíjejí své vinice a to je taky zajímavé. V té sklepní uličce, kde je ten penzion, kam jezdíme, tak asi o tři baráky dál nebo o tři vinice dál je vinařství Výmola a to je taky moc krásná rodina, protože ty mají tři děti a jeden z nich, ten nejmladší syn, je postižený a oni se krásně starají o toho postiženého syna a zároveň mají vinařství s penzionem a dělají výborný vína. Myslím, že i ten charakter toho člověka se projeví nakonec v tom víně.
Teď, když jsme tam jezdili v době koronaviru, tak jsme viděli, jak pan Výmola s tou svojí manželkou přicházejí asi v 5 hodin z té vinice a byli děsně unavení. Paní Výmolová, která má ještě nějaké problémy se srdcem, tak tam seděla a byla hodně unavená a bavila se s náma. Říkala, no my jsme řekli, že rozšíříme vinici o 250 kmenů nebo o 250 hlav a tak to sázíme. Že rozšířují vinici tím, že to sázejí a ta vinice, to sázení už samo o sobě je hodně náročná práce. U toho člověk musí být sklopený, musí vzdálenosti odměřovat. Ty vinice se sázejí do řádku, ty řádky jsou od sebe tak, aby tam projel nějaký malotraktor a dávají se k sobě asi tak 60 až 80 cm od sebe, teda tyhle hlavy. A když jsem se ptal, proč se dávají takhle blízko, že to může ubírat živiny, oni říkali, naopak, to je velice dobrý, protože my potřebujeme, aby ta réva byla trošku ve stresu. Když má ty kořeny blízko sebe, tak ty kořeny prorůstají víc do hloubky, berou si z hloubky víc živin a dává potom dobrý ovoce, ta réva. Tak jsem si uvědomil, že to třeba platí na mě. Já, když jsem si připravoval tohleto téma, tak asi Pavel ví, odkdy visím na tom internetu, že bych mohl být dneska kázání, tak to už je pár měsíců. A já jsem přemýšlel o tom tématu, o tom jsem se začal připravovat a nejvíc práce jsem musel udělat včera nebo dneska do 1 hodiny, protože všecko, co jsem sepisoval, už jsem byl ve stresu a už jsem podával nějaký výkon, který tady teďka předvádím. Tak doufám, že vás moc neodrazuju. A na jaře tedy vinař všecko kontroluje, jak už začíná všechno pučet, vinice se zazelená, začnou vyrůstat květy a třeba letos jsme poprvé přičichli ke květu a je to strašně zajímavý. Na té vinici necítíte nic, ta je pořád jakoby jenom tam zelenají květy a když přičichnete k tomu květu, tak cítíte krásnou vůni, krásnou jemnou vůni, která teda se nešíří moc daleko, musíte ten nos dát až k tomu květu a réva krásně voní. A vinař přitom sleduje v našich podmínkách, jaká je předpověď počasí, kouká na to, jestli nepřijdou ty mrazy a když se blíží mrazy, tak možná, že jste to viděli, někteří zapalují ohromné svíce, aby přihřáli ty kmeny. Tady ty naši známí vinaři ty koupili nějaké zařízení, které pomocí dusíku vyrábí nějakou mlhu a tu mlhu pustí na tu vinici a ta mlha, protože je tam obsažená vodní pára, tak ochrání někdy ty květy před umrznutím. Před několika lety byly dvě jara po sobě, kde přišly mrazy a jednou přitom foukal silný vítr, takže oni do toho pustili tu mlhu. Tam vítr jim mlhu odfouknul a úroda byla zničená. Takže měli málo hroznů. Je to pořád o tom, že ty vinaři jsou připravení a sledují, co se v té vinici děje. V létě se už nalévají hrozny, takže už vinař vidí, co tam začne. Ještě bych měl říct, teda, že na jaře chodí už ty vinaři a vyštipujou takový ty větvičky, který budou překážet, který už by dávali moc té úrody a oni potřebují, aby nejvíc síly se dostalo do toho nejlepšího ovoce, který tam je, takže už to trošku prořezávají, už tam ty plané větvičky musí ostříhávat, aby nebrala
aby z toho kmene se nebralo moc živin pro něco, co nebude mít hrozny. Tak v létě už se začínají nalévat hrozny, větve začínají těžknout pod zvětšujícím ovoce a všechno je připraveno tak, že vinař vše připravil dobře a větve vydrží pod tíhou hroznů. Ať jsou větve tenké, jsou pevné a pružné. Vinař je v zimě zkrátil na správnou míru a na jaře zastříhával tak, aby bylo ovoce co nejlepší. A po celou tu dobu sledují předpověď, když se blíží déšť, tak tady v tom případě ten nejstarší vinař, ten pan Maláník, vyjede s traktorem a po setmění nebo po západu slunce začne ty hrozny stříkat, aby je ochránil před plísněmi a musí je postříkat. Kdyby se to dělo ve dne, tak ty póry na těch listech jsou uzavřený a ten postřik se do těch listů tolik nedostane, takže by museli stříkat často a hodně. A když se vyjíždí až po setmění slunce, tak ty póry se otevřou a přijímají víc ty věci, které jsou proti plísním. Takže je to takový šetrný hospodářství a ale musí tomu věnovat čas po 9. hodině, někdy i po půlnoci. Někdy se dozvědí, že ve 3 hodiny ráno bude pršet, tak už v 1 hodinu vyjíždějí s tím traktorem a pořád jsou připravení na to, aby víno postříkali. A stejně je to s náma. Pevně připojení ke kmenu začínáme teda nést ovoce, někdy se pod ním můžeme pěkně prohnout a může to být pěkně těžký, ale náš otec vinař, jak věděl dobře, jak nás vychovat, abychom se pod tíhou ovoce nezlámali a naše ovoce bylo co nejsladší a přitom nás chrání a ochraňuje. A nakonec přichází podzim. Kdybych tady měl mluvit o moravském a českém bílém vínu, tak to víno je výjimečný tím, že u nás není tolik slunečních dnů, jako třeba v Itálii nebo ve Španělsku. A to bílé víno, když se sklízí, tak v sobě má dost cukru od sluníčka, ale zůstávají tam i nějaké kyselinky. A když se z toho udělá víno, tak je vyvážený. A to víno teďka v současné době získává zlatý medaile na všech světových soutěžích, protože je krásně aromatický a jsou tam vyvážený cukry a kyselinky. Proti italskému vínu to má víc cukru, ale ty kyselinky tam ty Italové musí dodávat uměle. Český a moravský víno tohle to nepotřebuje. Takže je potřeba vědět, kdy to víno je nejlepší ke sběru. Nemůže se čekat moc dlouho, ale musí to nabrat ty nejlepší živiny, tu vůni a všecko, ale pokud by bylo září krásně teplý a sklízelo se až někdy v říjnu a říjen byl taky teplej, tak to víno potom bude plochý, nebude mít ty kyselinky, bude mít jenom cukry. A to není tak dobrý. Takže výsledný víno musí být vyvážený, proto se musí správně sklidit. U červeného vína tam je to trošku složitější. Červený víno, tam jsou ty kyselinky nežádaný, takže to víno zůstává na těch keřích mnohem díl než bílý odrůdy. A tím se do toho dostane co nejvíc cukru a ten cukr potom překvasí v ten alkohol a zase to jsou krásný vína. Samozřejmě tam má ta Itálie, Španělsko, Francie, tam má výhodu, protože těch slunečních dnů má víc, takže u těch červených vín je to trošku jiný. A v té chvíli, kdy ten vinař to má vysledovaný, kdy to bílé víno má ještě kyselinky, tak začíná sklizeň.
zase takovou sklizeň nezvládne rodina, tak najímají brigádníky a ty brigádníci to jsou většinou 70-letý ženy, který už s tím přišli do styku, vědí, jak sklízet, ale musí přes tu vinici projít, ty hrozny ostříhat a zase je to těžká práce, ještě se za nima jezdí s tím traktůrkem, aby ty kýble s těma hroznama mohly rovnou sypat do nějakého, na nějaký přívěs a to je hodně náročná práce a zase se přemýšlí o tom, že až tyhle ty lidi nebudou chtít přijít na ty vinice, nebudou si chtít přivydělat něco k důchodu, takže se to bude muset sbírat automaticky a už se připravují finance na to, aby se mohla koupit automatický sbírání hroznů a už zase přemýšlí o tom, jak tu práci na vinici zautomatizovat, až ty lidi nebudou. A poté nastává pro tu révu čas odpočinku. A to je hodně důležitý, že Pán Bůh nám to odpočinutí taky dává. Teď jsem zapomněl myšlenku, kterou jsem chtěl říct mimo svůj text, ale to je u mě normální. Takže ještě pro shrnutí. V podobenství je napsáno, že Ježíš je vinný kmen, otec je vinař a my jsme ratolesti. Můžeme očekávat, že náš život nebude jednoduchý. Že boží výchova, tedy přistřižení, očištění, ohýbání bude bolet. S jistotou ale můžeme tvrdit, že nás Kristus bude naplňovat láskou, pravdou, nadějí, přítomností v modlitbě i v takovémhle společenství, jako jsme teďka my, vším, co my potřebujeme a to, co má pro nás Bůh připravené. A to vše k tomu, abychom my mohli nést to dobré ovoce. A úplná poznámka na závěr je to, že Pán Bůh je ten nejlepší vinař. On stále nad vinicí bdí, on ví, co se kde děje a má o nás přehled, co jsme my zač a neustále nás podpírá a připravuje k tomu, abychom mohli plodit to dobré ovoce. Amen. Tak, jestli vás teďka můžu vyzvat k modlitbám, tak můžete zůstat sedět, můžete se postavit a kdo chce, tak se může modlit. Já nakonec uzavřu. Děkuji ti za to, že
zvládnout, pane, že ty si ho zvládnul za nás, pane, a že takhle my to můžeme brát pro nás, pro sebe, to, co ty si udělal dávno, pane. Děkuji ti za to, díky za to, že to není o tom, co my děláme, pane, ale o tom, co ty už si dávno pro nás udělal. Amen. Amen. Děkuji za to, že ty nás jako ten dobrý vinař ošetřuješ, pane. Kdykoliv se odchylíme z té cesty, pane, když nás tě vedeš, tak že prostě nám ukáže, že jdeme, že jsme se odchýlili, pane, a že nám to dáš najevo ne kvůli tomu, aby jsi nás nějak trestal nebo tak, ale protože nás dovolíš, takže ty na nás záleží jako tom dobrýmu vinaři záleží na tvýho vinici, kterou se stará, pane. Tak moc děkuji, že máme vždycky tak možnost se k tebe vrátit, takže máme možnost tak se o tebe nechat ošetřit, abychom se tak mohli vrátit prostě zpátky a napojit se tak na tu vinnou révu, jako ta ratolost, která tak má nejste dobrý ovoce. Amen. Amen. Pane Bože, tak tě chválím za to, že můžeme být na tebe navázáni, že můžeme z tebe čerpat mízu, že můžeme od tebe dostávat to nejlepší. A děkuji ti za to, že ty chceš, aby jsme plodili dobré ovoce. Tak nás prosím k tomu připravuj a naplňuj. Amen.